Krásný večer, dámy a pánové, je 20 hodin a já vás vítám u dnešního webináře s názvem Detoxikace organismu. Myslím, že tento webinář bude pro nás všechny velmi zajímavý, protože ty témata, které jste navrhovali do těch našich webinářů, ať je na jaké téma bychom ten webinář měli uspořádat, tak právě detoxikace organismu se objevovala v těch návrzích nejčastěji. Takže já zde vítám moji kolegyni Blanku Novotnou, která má dnešní seminář na starosti a tímto jí předávám slovo. Děkuji za slovo, Honzi. Já vás všechny vítám, zdravím, hezký večer, dámy a pánové. Já vás vítám i za sebe u dalšího dílu našeho webináře Firmy Zdraví s úsměvem. A pro vás, kdo dneska nás posloucháte poprvé, tak jenom trošičku na úvod taková organizační věc. Webinář bude trvat asi 20-25 minut a po něm budou potom následovat odpovědi na vaše otázky, které už teď můžete posílat prostřednictvím odkazu, který najdete dolů pod videem. Takže nebojte se, pište, využijte. Dnešní téma je detoxikace organismu. Já věřím, že to je pojem tak známý, že už jste o něm určitě všichni někdy slyšeli, ať už teda hlouběji nebo okrajově, ale v dnešní době je pojem detoxikace opravdu skloňovaný ve všech pádech. Pokud jde o vysvětlení samotného pojmu detoxikace, tak není v podstatě vůbec nějak složité. Detoxikace je odstranění škodlivých látek a odpadů z organismu. Je to takový postup, při kterém se snažíme zbavit tělo látek, které pro něho mohou mít nepříznivý nebo jedovatý vliv. Tyto látky bývají označované jako toxiny. Možná jste to už tady pod tím pojmem někdy slyšeli. Detoxikace organismu může být v podstatě přirovnána k takové nějaké vnitřní hygieně a právě z tohoto hlediska by měla být detoxikace samozřejmým, průběžným, neustálým, každodenním procesem. Cílem očistné kúry je celkové zlepšení fyzického i duševního stavu. Dochází k harmonizaci, vyrovnání, vyladění celkového vnitřního prostředí v těle a proto po takovémto očištění je tělo lépe připravené přijímat z přirozené stravy látky nezbytné pro život, jako jsou vitamíny, minerály, stopové prvky. Výsledkem potom je posílení imunitního systému, který pak může fungovat tak, jak je to pro organismus co nejvíce přínosné a přirozené. Jak už jsem jednou řekla, tyto odpadní látky, tyhle nepříznivé látky se nazývají toxiny. Já vám teď vysvětlím, cože to ty toxiny vlastně jsou. Toxiny jsou látky, ale nejenom látky. Mohou to být i vlivy, které v našem organismu narušují rovnováhu. Můžeme je rozdělit do několika skupin. Jsou to toxické látky, které se ať už přirozeně nebo uměle vyskytují v našem životním prostředí všude kolem nás, aniž bychom to mohli ovlivnit. Je to radioaktivita, smog nebo zplodiny, ať už teda automobilové nebo průmyslové. Dál jsou to potom chemické toxiny, které se do organismu dostávají třeba z léků nebo kouřením. I různé čistící prostředky nám do těla uvolňují chemické látky přes kůži, stejně jako třeba parfémy. A dále potom takovým běžným a hodně rozšířeným toxinem je alkohol v jakékoliv formě. Dále potom do těchto skupin patří i toxiny obsažené v jídle a pití. Je běžné dneska, že se potraviny ošetřují chemikáliemi. Toxické jsou i některé přídatné látky, které se přidávají do potravin pro větší trvanlivost, takzvané aditiva, nebo i barviva, konzervanty. Navíc je spousta potravin dneska používaná, vyráběná, skladovaná v podobě polotovarů, které obsahují množství stužených tuků, solí, rafinovaných cukrů, které jsou pro tělo také velké zátěží a působí také velkou zátěží a působí v podstatě toxicky na náš organismus. A navíc se spousta chemických látek nachází v plastových obalech těch potravin, což si často vůbec neuvědomujeme. Další takovou skupinkou jsou potom mikrobiální toxiny. To jsou různé viry, bakterie, plísně, infekční ložiska, které se v těle mohou nacházet. A takovou zvláštní skupinkou jsou potom psychické toxiny. Jsou to veškeré negativní emoce, stres,
úzkosti, strach, všechno, co nás vlastně psychicky negativně ovlivňuje. Co se potom děje v našem těle? Kromě cílené detoxikace se naše tělo toxinů zbavuje přirozeně. Pomocí orgánů, jako jsou střeva, játra, plíce, ledviny, kůže, lymfatický systém. Pokud detoxikaci zaměříme právě na tyto životně důležité orgány a celé systémy, tak nám to pomůže udržet tělo v dobré kondici. Jde o to, že když je naše tělo zanesené toxiny, tak je mechanismus uzdravování a regenerace, který je tělu přirozeně dán, narušený. A tyto jedovaté ložiska v našem těle potom značně přispívají k nemocem a poruchám, aniž bychom si uvědomovali, odkud náš problém pramení. Tím, že jsme toxinům vystaveni pravidelně a v podstatě v určitých situacích vůbec nemáme možnost se jim úplně vyhnout, tak se v našem těle postupně hromadí. Tělo si s určitým množstvím poradí, protože právě má tu schopnost se samočistit, regenerovat a hojit. Ale když je těchto zatěžujících látek příliš mnoho, tak je tělo nedokáže všechny zpracovat a potom můžeme tyto následky toho přetížení vnímat jako symptomy, příznaky, jako je například únava, stres, vyčerpání, podráždění, neklid, bolest hlavy, malátnost třeba i. A nebo se nám projeví v podobě ekzému, alergií, různých kožních problémů. Můžou to být i obyčejné potíže s padáním vlasů nebo lámání nechtů. A nebo naopak se nám projeví v dýchacích cestách jako zacpané dutiny, potíže v podstatě celkově s imunitou, nějaké stálé nachlazení, kašel, zarudlé oči, rýma. Můžou to být i zažívací potíže, s tím potom spojená plynatost nebo i pálení žáhy. Těchto ukazatelů je mnoho, ale pozor, ne vždycky je dokážeme rozeznat, ne vždycky dokážeme tyto varovné signály těla identifikovat a osobně si taky myslím, možná mi opravdu dáte za pravdu, že jsme se také hodně naučili je ignorovat. Prostě nevnímat. S tím, že už to tak nějak patří k dnešní době, věku, práci a podobným okolnostem. Víte, já ve své práci velmi často slyším, i ve svém okolí, když se rozhlédnu. Mě tak často bolí klouby, ale to už bude asi věkem, to je asi v tomto věku normální. A nebo já jsem v poslední době tak unavená z té práce. A nebo se taky někdo možná poznáte v tom, mě ti tak bolí žaludek, až nemůžu skoro jíst z toho stresu. Jistě tyto situace všichni známe. Určitě se občas všichni cítíme jako zajatci tady těch vnějších okolností. Nicméně fakt je ten, že za svoje zdraví si zodpovídáme především my sami a my jediní můžeme udělat první krok k tomu, abychom to napravili. Více než zdraví si ceníme uzdravení. Víte, já jsem nad tím velmi dlouho přemýšlela a tak nějak vnitřně cítím, že přesně tak to je. My si cenu zdraví uvědomíme a začneme o něm přemýšlet a začneme jednat až teprve ve chvíli, kdy nás zastaví nemoc a my se o sebe začneme bát. A proto je třeba, než k tomu dojde, si uvědomit význam prevence. Detoxikace je jedním ze základních prostředků prevence udržení dobrého zdraví. A taky je velmi důležitá proto, že některé toxické látky ovlivňují naše tělo zejména na buněčné úrovni. Hluboko v těle, tam, kde to vůbec nevnímáme a proto řada lidí ani nemá žádné příznaky. Víte, ale to, že nemáme žádné objektivní, viditelné potíže, tak nemusí nutně znamenat perfektní zdraví. Jenom málo kdo trpí příznaky ucpaných tepen, dokud ho nepostihne mrtvice nebo infarkt. A potom to vypadá, že to přišlo náhle. Možná znáte takové situace ve vašem okolí. Je to tak? Pokud nad tím přemýšlíte, tak vás teď možná napadá, kdy a jak s tou detoxikací, s tou očistou vlastně začít. Víte, na to je naprosto jednoduchá, jednoznačná odpověď. Začněte kdykoliv a nejlépe hned. Pokud se cítíte dobře, tak si tím můžete zdraví podpořit a pokud už vás něco trápí, tak můžete tu detoxikaci použít jako takový
podpůrný proces pro vyčištění, vyladění a regeneraci těla. Vy můžete tímto krokem pomoct svému vlastnímu organismu zlepšit imunitu a tím potom takovou tu přirozenou schopnost poradit si samo a zmírnit už rozběhnuté projevy některých nemocí anebo zabránit jejich zhoršování. To je taky hodně důležité. Na detoxikaci v podstatě neexistuje žádný univerzální návod, protože těch způsobů je hodně a každému taky vyhovuje něco jiného, stejně tak jako každý jsme jiní, každý se potýkáme s nějakým jiným zdravotním problémem, nebo se každý potýkáme s nějakou jinou zátěžovou situací, s nějakou jinou formou stresu. Obecně ale platí, že začít s detoxikací bychom měli takovými 3 základními způsoby. V podstatě nejprve ve své mysli, tím, že si uvědomíme a zapřemýšlíme, proč se cítíme unavení a nemocní, ale hlavně, jak bychom to mohli změnit. To je první nejzásadnější krok. Dále potom ve své duši, tím, že najdeme zdroj stresu, naučíme se a dáme si tu příležitost relaxovat, regenerovat, zmírnit tempo svoje životní a hlavně neodpíráme si zdravý spánek, což mnoho z nás v dnešní době opravdu často dělá. A nakonec ve svém těle. Tady detoxikace začíná tím, že si nejprve uvědomíme, co jíme a co pijeme. To je takový ten základ, který děláme denně, aniž bychom nad tím moc přemýšleli. Ale každý den se v našem těle odehrávají různé procesy a je jich velmi mnoho. A každý den v našem těle vznikají při metabolismu látky, které podle jejich chemické povahy označujeme jako kyseliny anebo zásady. Obojí, když je toho nadbytek, tak přetěžují. Ale teda v dnešní době mnohem častěji máme tělo překyselené než naopak. To je prostě všeobecný fakt. Na druhou stranu s určitým množstvím těch kyselin si tělo poradí, pokud je zdravé. Pokud je jich ale mnoho, tak vzniká problém. Ono nejde jenom o ty kyseliny, které si naše tělo vyrábí samo. My další dodáváme ve stravě, anebo často jíme potraviny, které v našem těle právě kyselou reakci vyvolávají a zvyšují nám tu kyselost. Jsou to třeba určité druhy masa, tavené sýry, bílé pečivo a hlavně cukr v jakékoliv formě. Kyseliny se v našem těle potom neutralizují pomocí minerálních látek. A pokud jich nemáme dostatek ve stravě, a já si teda troufám říct, že většinou jich ve stravě dostatek není, protože málo kdo z nás má jídelníček postavený převážně na syrovém ovoci, zelenině, na syrové stravě, tak to bohužel není. Takže v tu chvíli, kdy těch minerálů tělo dostatek nemá, tak musí udělat to jediné, co může, co mu zbývá, aby ty kyseliny odbouralo. A to je to, že si ty minerální látky, které mu zvnějšku chybí, vybere ze svých vlastních zásob. Například vápník z kostí a zubů, nebo hořčík, který je určený pro nervovou činnost, svaly. A tím v podstatě dochází potom k oslabení a následně k nemocem. A pokud je tento stav tady toho překyselení dlouhodobý, tak se nám ty nemoci mění v chronické. Detoxikace potom spočívá v tom, že po jistou dobu, aby měla efekt, změníme svoji životosprávu. Toto je nejpřirozenější forma detoxikace, která by se měla stát takovou pravidelnou a nedílnou součástí našeho života. V první řadě je důležité zamyslet se nad tím, co jíte a pijete. Co se týká toho jídla, snažte se kupovat co nejméně chemicky upravené potraviny. Omezte používání předem upravených potravin, to znamená polotovarů. Vyhněte se zpracovanému masu, uzeninám. Ovoce, zeleninu si pečlivě umýjte. Z ovoce oloupejte voskový povlak, který tam je, a z listové zeleniny třeba odstraňte ty vnější listy.
Dále velmi důležité při detoxikaci pijte hodně tekutin. Převážně vodu, která by měla tvořit 2/3 pitného režimu, zbytek můžeme doplnit třeba čaji, ovocnými, zeleným čajem, rooibos čajem, bylinkovými čaji, nebo třeba i ředěnými 100% ovocnými nebo zeleninovými šťávami. Ale minimální množství těch tekutin denně jsou 2 litry. Při detoxikaci, v době, kdy se opravdu cíleně pročišťujete, přidejte klidně i litr navíc, aby se všechny ty odpadní látky z těla lépe vyplavovaly. Dále potom minimalizujte množství používaných takových těch běžných chemických, kosmetických a čisticích produktů a pokud je to pro vás možné, nahraďte je přírodními alternativami. Dopřejte si čerstvý vzduch, hlavně pro váš domov. Často větrejte, pořiďte si třeba i květiny, které ze vzduchu odstraňují toxické látky. Může to být třeba fíkus, umí to i břečťan, dracény, různé druhy palem. Většinou jsou to rostliny, které mají velké ploché listy. Zaměřte se na svoje tělo a optimalizujte svoji tělesnou hmotnost a zbavte se přebytečného tuku. Tuk sám o sobě zatěžuje organismus a navíc se do něj často právě odkládají ty odpadní látky, které tělo neumí zpracovat a potom vznikají takové ložiska v těch tucích, které nás zpětně překyselují a v podstatě nám zatoxikovávají organismus. Dopřejte si dostatek spánku. Kvalitní spánek ve vyvětrané, nepřetopené, příjemně upravené místnosti. Ten je opravdu nutností. Minimalizujte nebo odbourejte stres. V minulém webináři vám moje kolegynka Adélka dala úžasný návod, takže kdo neměl tu příležitost, nebojte se. Webinář o tom, jak zvládnout stres, jako i všechny ostatní, najdete na našich internetových portálech Zdraví s úsměvem v sekci webináře, anebo jednoduše na YouTube, anebo potom i na facebookových stránkách Zdraví s úsměvem. No a poslední a velmi důležitou součástí, dopřejte si dostatek pohybu. Pohyb eliminuje stres, podporuje v těle uvolňování endorfinu, serotoninu, hormonu štěstí a také pocením. Při pohybu vylučujeme spoustu toxických látek a navíc si tím zvyšujeme kondici a tím celkovou odolnost organismu. Toto jsou takové přirozené každodenní formy detoxikace, které můžeme běžně zařadit do našeho života. Kromě toho, potom kromě těchto přirozených způsobů, takového toho vnitřního úklidu, můžeme využít ještě další doplňkové formy. Jsou to různé varianty půstu, speciální dietní režimy zaměřené na pročištění těla, výplachy střev, detoxikační zábaly, velmi příjemné jsou detoxikační koupele a masáže. Existuje i spousta potravinových doplňků bylin na čištění organismu a detoxikačním prostředkem je také sauna. Pokud se rozhodnete začít s detoxikací, tak vám doporučuji. Zvolte nejprve jeden ze základních okruhů v těle. Buď tedy játra, nebo ledviny, střeva, slinivku nebo žaludek a až skončíte s jednou detoxikací, teprve potom přejděte k druhé, abyste si tělo příliš nezatížili. Zvlášť pokud budete jakýkoliv druh detoxikace provádět poprvní. Je to velmi důležité nezatěžovat dva hlavní systémy v těle detoxikací, protože ta detoxikace, když se funguje tím způsobem, že když se z těla začnou vyplavovat toxické látky, pro tělo je to na chviličku přece jenom takové zatěžující. Může to vnímat jako zatěžující, můžou se zhoršit na chvilinku přechodně příznaky nemocí, které potřebujete řešit, nebo jsou další takové negativní projevy, můžete se cítit, jako by třeba na vás šla chřipka. Můžete se cítit trošičku jakoby nemocní, můžete vnímat i lehkou nevolnost. Jsou to nepříjemné průvodní znaky, ne u každého se musí dostavit. Můžete je hodně eliminovat dostatečným pitným režimem.
ale jsou to příznaky toho, že vám tělo na detoxikaci reaguje pozitivně a že se začíná čistit. Takže nebojte se tady těch vedlejších projevů, buďte na ně připraveni, většinou nebývají zas až takové nepříjemné, silné a pokud budete dostatečně pít, bude to brzy v pořádku. A protože já osobně jsem přesvědčená, že všechno začíná právě tím, co jíme, tak vám teď dám pár příkladů potravin, koření, které čistí jednotlivé hlavní orgány a okruhy v našem těle. Pokud cítíte bolesti hlavy, nebo se u vás objevují plísně, dna, nadýmání, nebo trpíte alergiemi, může to poukazovat na to, že máte přetížené játra. Takže v tomto případě potom použijte třeba ostropestřec mariánský, hlavně semínka drcená. To je nejlepší bylinka, která v podstatě existuje na detoxikaci jater u nás. Dále můžete využít zázvor, křen, kysanou zeleninu, klíčky, kroupy, špenát, červenou řepu. Med je výborný. Pampeliška. Z koření je to potom rozmarín, tymián, estragon. Pokud máte kožní problémy, třeba akné, lupénku, nebo se hodně potíte, nebo máte potíže se zácpou, nebo naopak průjem, neustálé dýchací potíže, můžete mít zahleněná anebo zatoxikovaná střeva. Potom zkuste použít libeček, hřebíček, přidávejte do jídla pažitku, tymián, nebojte se kysaných mléčných výrobků, jako jsou kefíry, kišky i bílé kvalitní jogurty. Nezapomeňte na vlákninu, jako důležitou mechanickou očistu střev, využijte lněné semínko nebo i klidně olej z lněného semínka a nezapomínejte na celozrnné obiloviny, jako důležitý zdroj vlákniny a vitamínu E. Pokud máte problémy třeba s vysokým tlakem, nebo vám hodně padají vlasy, máte potíže s močovými cestami, štítnou žlázou, bolí vás klouby, zaměřte se na ledviny. Co je hlavní u detoxikace ledvin, tak je snížení obsahu solí. To je základ. A z potravin potom dále na pročištění ledvin můžete využít adzuki, fazolky, pórek, zelí, obiloviny právě kvůli vitamínu E, potom meloun a nebo třeba i salátové okurky. Pokud cítíte pálení žáhy nebo máte cukrovku, nemůžete se zbavit nadváhy, špatně spíte, můžete mít přetížený okruh slinivky a žaludku. Tady je nejlepším detoxikačním prostředkem nám klasicky a dobře známá kořenová zelenina. Mrkev, celer, petržel, červená řepa, dál potom lněné semínko a olej z něj. Jáhly, kroupy, špalda, kysané zelí a ovoce a zelenina. U některých lidí, kteří mají přetížený žaludek, možná se v tom někdo poznáte, tak třeba můžete hůře trávit syrové ovoce a zeleninu. V tomto případě opravdu doporučuji nechat si lehce podusit. Třeba i ovoce, i zeleninu. Bude se vám lépe trávit, ale když podusíte jenom krátce, tak vlastně to ovoce zelenina nestratí ty své účinné látky a detoxikace proběhne tak, jak má. Při každé detoxikační kúře se snažte jíst tak, aby to jídlo zbytečně váš organismus nezatěžovalo. Omezte u toho konzumaci kofeinu, to znamená kávy nebo černého čaje, nahraďte třeba karem nebo zeleným čajem, rostlinnou alternativou kávy. Dále se vyhněte alkoholu a cigaretám. Ve stravě potom dbejte hlavně na dostatek zeleniny, celozrnného pečiva a luštěnin a ovoce berte v rozumné míře. Naopak, čemu byste se měli vyvarovat v době detoxikace, tak jsou určitě mastné jídla, živočišné tuky, uzeniny, cukrovinky a v podstatě všechny konzervované potraviny. Já jsem si pro vás na závěr připravila recept na takovou zeleninovou polévku, která je složená ze samých detoxikačních ingrediencí. Tuto polévku je ale nutné vařit jenom velmi krátce, 10-12 minut, tak abyste právě
nezničili všechny účinné látky tady v těch ingrediencích. Postup je velmi jednoduchý, všechny ingredience si nakrájíte, přisypete rýži, pepř, zalejete vodou a povaříte. Tuto polévku buď si teda můžete přidat v podstatě ke každodennímu jídlu, zařadit si ji běžně do jídelníčku, kdykoliv budete chtít, a nebo druhý způsob, jaký můžete využít, je, že si uděláte jeden takový odlehčovací den, kdy budete v podstatě jíst jenom tady tu polévku. Já vám nechám tady ten slide na obrazovce ještě teď delší dobu, abyste si mohli po případě ty ingredience obsat. A předám teď slovo Honzovi, který vám řekne teď takové ty organizační věci, které se budou týkat další sekce otázek odpovědí. Takže vám zatím děkuji za pozornost, uslyšíme se za chviličku. Děkuji, Blani, za slovo. Úžasná přednáška. Myslím, že to pro hodně lidí bylo hrozně moc zajímavý. I já jsem se nějaké věci nové dozvěděl, takže moc krát děkuji. Jak to bude probíhat teďka technicky? Dáme zhruba 5 až 7 minut pauzu na otázky a potom si zodpovíme otázky, které jste posílali. Takže já se na chviličku odmlčím a za 5 minut se uslyšíme. Dobře, já budu na sluchátkách pořád, jo? Tak nechej telefon, dobře, jo. Tak jo, doufám, že se slyšíme a pustíme se do vašich otázek, protože přišla jich zase spousta, tak ať je stihneme z co největší části zodpovědět. Již v týdnu přišla otázka od paní Renaty, která se chystá na operaci a ptá se, jestli je vhodné se před tou operací nějak pročistit, jestli to tomu tělu pomůže. Blani, jaký máš na to názor? Já si myslím, že detoxikaci určitě paní Renata si udělat může, ale volila bych spíš nějakou lehčí formu z takových těch přirozenějších věcí, aby přece jenom před tou plánovanou operací si tou detoxikací organismus trošičku nezatížila. Doporučovala bych tu detoxikaci provést tak třeba 14 dní před tou operací, určitě ne těsně před. Spíš bych volila tu formu opravdu třeba těmi potravinami, než nějakou cílenou formu. To bych si nechala právě až při rekonvalescenci.
Přesně tak, já bych tomu jenom dodal, že před tou operací spíš než detoxikaci, tak bych doporučoval zařadit kvalitní výživu, opravdu mít poskládaný kvalitní bílkoviny, sacharidy, tuky, aby to tělo bylo co nejvíce vyživené před tou operací, aby potom při té rekonvalescenci to nebylo pro to tělo takový šok. Takže než detoxikovat taky, ale hlavně ho vyživit a jak říkala Blanka, nějaká lehčí detoxikace bude ku prospěchu. Tak, pojďme na další otázku. Paní Zdenka se ptá, co byste řekli tématu odčervování člověka? Je možné na základě přírodních preparátů toho dosáhnout? Můj osobní názor na odčervování nemůžu v podstatě povědět, protože jsem s žádným takovým člověkem, který by byl začervený, osobně nesetkal, nebo jestli setkal, tak on o tom nevěděl a v centru jsme takovýhle případ neřešili. Takže já za sebe nemůžu bohužel poradit, jestli Blani, ty k tomu něco máš? Ty máš zkušenost s odčervením? Osobní zkušenost se přiznám třeba s klienty nebo sama ve svém okolí nemám, ale je pravda, že jsem slyšela od jednoho člověka, který měl teda tady ty problémy dlouhodobě, v podstatě, že velmi významný je křen a česnek, co se týká v odčervování. Ale přesný postup nedokážu říct. Určitě ale můžu se podívat, můžu zkusit nastudovat tady něco na to téma a pokusit se zodpovědět otázku potom písemně offline. Jasně, super. Já si myslím asi jak říkáš, křen a česnek bude z toho důvodu, že to má antiparazitní účinky, takže z toho důvodu to asi bude mít vliv jinak, takže děkuju, já jsem osobní zkušenosti neměl. Tak, pan Karel se ptá, je kůra užívání mladého ječmene plus chlorely kvalitní a vhodnou detoxikací? Je dobré provádět detoxikaci v průběhu dlouhodobě mnohokrát, i když užívá mnohonásobně antibiotika? Detoxikace ječmenem a chlorelou 100% říkám ano, je to hrozně dobrý prostředek. I Blanka už mluvila, myslím, o chloreléře, no neřeknu to dneska, nevadí, tak mluvila už o tom v minulém webináři. Já, co bych doporučoval ještě, než mít jenom tyhle dva detoxikační preparáty, tak ještě jako primární variantu zvolit detoxikaci stravou, detoxikaci jídelníčkem, protože jestliže budete se detoxikovat nějakými preparáty, ale váš jídelníček bude klasický, jako byl doposud, ten efekt bude, myslím si, 30%, ale když půjdete po té příčině, co vám zaneslo ten organismus a nastavíte si jídelníček správně, kde se vaše tělo nebude ničím zanášet a do toho potom přidáte tyhle ty preparáty, jako je ječmen a chlorela, bude to mít 4 a 5násobný účinek. Takže určitě ano, zařadit, ale ještě se začít zabývat hlavně jídelníčkem. A máš, Blani, ty něco k těm antibiotikum, já bych tady k té otázce chtěla něco říct. Co se týká chlorely a zeleného ječmene, myslím si, že jako detoxikační prostředek po užívání dlouhodobém antibiotik je výborná věc, ale já bych se hodně zaměřila po používání antibiotik hlavně na doplnění probiotik, co se týká střev. Protože chlorela i ječmen nám ty střeva čistí. Odvádí nám v podstatě opravdu z těch střev, oni jsou schopné z těch střev vysbírat hodně právě těch toxických látek, ale nejvíce trpí užíváním antibiotik ta zdravá střevní mikroflora, kterou tam potřebujeme. A takovou nějakou dlouhodobou detoxikací při oslabení těch střev byste si naopak, nebo by si pán mohl naopak činnost těch střev trošičku narušit. Takže když to ještě spojí s užíváním probiotik, tak to bude v pořádku, podle mého názoru. Super, děkuju. Paní Martina se ptá, dobrý večer, jak moc je důležitá při očistě vláknina. Takřka nejdůležitější, protože a ještě se ptá, že to zkouší teďka bez vlákniny. Nedoporučuji dělat detoxikaci organismu bez vlákniny, protože vláknina má zásadní vliv na mechanickou očistu tlustého střeva, kde funguje jako kartáč. Takže 100% detoxikaci bez vlákniny neprovádět. Jestli tu vlákninu užívá někdo v tobolkách, nejsem toho úplně zastáncem, doporučuji zase zjistit si potraviny, které obsahují hodně vlákniny, jako je celozrnná rýže, celozrnné těstoviny, v podstatě jakákoliv celozrnná obilnina a tu dlouhodobě při detoxikaci právě užívat. A další otázka tady zní, jaký je příklad zásadotvorných potravin, tak jestli, Blani, můžeš pár jich vyjmenovat?
Dobře, takže co se týká konkrétně třeba skupiny bílkovin, tak mezi zásadotvorné potraviny řadíme některé druhy masa, jako je třeba krůtí slepičí maso nebo libové hovězí maso. Z ryb na začátek doporučujeme spíš teda tresku platýze. Dále tam můžete zařadit vajíčka, polotučné mléčné výrobky anebo i sojové produkty. Co se týká skupinky sacharidů, tak příklady zásadotvorných potravin jsou v podstatě rýže naturál, celozrnné těstoviny, můžou tam být i brambory, co se týká příloh, dále potom veškeré obiloviny, ovoce, celozrnné pečivo. A potom, co se týká ovoce zeleniny, tak v podstatě kromě konzervovaných nebo zavařovaných, solených, takových těch různých čalamát a tady těch druhů zeleniny, tak v podstatě můžete cokoliv. Super. Ještě se paní Martina ptá, jestli bychom jí dali nějaký příklad receptu ze zásadotvorných potravin, tak odpověď je jednoduchá, právě ho vidíte na vaší obrazovce ve webináři. Tak Přesně pojďme tak. na další otázku. Paní Marcela se ptá, že děkuje za webinář a že prošla teďka dvouměsíční kůrou, ke konci se jí udělala krupice nebo takové akné na čele a i trochu na obličeji. Má téměř 3 týdny po detoxikaci a stále se ho nemůže zbavit. Nikdy s tím problémy neměla a čím by to mohlo být, se ptá. Pro paní Marcelu, ono má možná za sebou 2měsíční kůru, ale pro naše tělo to v podstatě nekončí tím, že ukončíme kůru. Oni takové ty spuštěné systémy té samoregulace, toho čištění, které tělo potom už zvládá samo a nastartuje si takové ty očistné procesy, můžou doznívat ještě delší dobu. Podle mého názoru to znamená, že pořád v těle paní má ještě nějaké toxické látky, kterých se tělo pořád ještě snaží zbavit a tím pádem je v podstatě doporučené si třeba detoxikaci potom zase zopakovat anebo provádět nebo volit nějakou takovou tu přirozenou formu detoxikace v podstatě každodenní, aby opravdu došlo k dočištění toho organismu. Naprosto souhlasím, nemám k tomu co dát vyčerpávající. Pan Ivan se ptá, Parkinsonova choroba a detoxikace, jestli jsou nějaké zkušenosti. No, s Parkinsonovou chorobou je to docela složité, protože lékaři ji považují v podstatě jako za nevyléčitelnou. Co já bych doporučoval u Parkinsonovy choroby, tak hlavně doplnit vitamin B2, a který je nejčastěji ve vejcích, hovězím mase nebo domácím polotučném mléku. Bude to mít mírnější průběh a ten třes, který Parkinsonova choroba provází, by se měl do nějaké míry zmenšit. Dále do těla určitě nezapomeňte dodávat jód, který získáte z mořských ryb, anebo v jakékoliv lékárně si můžete koupit doplněk právě že s jódem. A jaké jsou ne nejnovější poznatky, ale lidi, kteří trpěli Parkinsonovou chorobou, jaký mají pozitivní zkušenosti, tak je to marihuana, kterou buď pěstovali si sami na zahrádce, nebo už se dá koupit i v lékárně teďka. Nemyslím tím kouření marihuany, ale dávat si jako bylinky do koření nebo dělat si z nich nálevy. Tahle ta bylinka měla největší úspěch při pomoci při Parkinsonově chorobě. Takže jestli máte nějaký zdroj, doporučoval bych udělat si nějaký odvar anebo přidávat jako bylinky do jídla. Blani, ty máš něco k Parkinsonu? Já k Parkinsonově chorobě bych jenom chtěla říct, určitě volit jemnější formy detoxikace, ale detoxikovat a hlavně odkyselovat organismus. Při detoxikaci se zaměřit na játra, tlusté střevo, ledviny. Z toho důvodu, aby se nám opravdu, protože u toho je důležité, aby se veškeré minerály, vitamíny, stopové prvky, které jsou v jídle obsažené, aby se nám dobře vstřebaly do těla. Z tohoto důvodu je ta detoxikace důležitá, aby v podstatě přes to střevo se nám dobře distribuovaly do těla, hlavně i teda hořčík, aby se zmírnily křeče a stavy třesu. Takže detoxikace ano, mírnější formy, ale u bohužel takovýchto těžších chorob je to otázka opravdu takové celkové změny. Není to otázka detoxikace třeba na měsíc, na 2, ale je to opravdu kompletní změna životosprávy v tomto směru.
Paní Lenka se ptá, že ujíždí na kole light, jestli lze při detoxikaci malá sklenička. Bohužel nedoporučuji ani malou skleničku, ba naopak kola light, tím, že je to light, tak neobsahuje přirozený cukr, který je v přírodním stavu, ale ba naopak obsahuje umělá sladidla, která jsou pro to naše tělo ještě daleko horší, než by byl běžný i klidně bílý cukr. Takže při detoxikaci v žádném případě žádnou light a žádné limonády a tady ty sladké vody. Chápu, že někdo to má rád, ale jestli chcete řešit nějaký zdravotní problém nebo to své tělo vyčistit, tak je zbytečné do těla dodávat něco, co ho zase zanáší. Bylo by to kontraproduktivní, takže určitě kolu light při detoxikaci ne. Tak, další otázka. Paní Anna píše, že děkuje za přednášku, že máš, Bani, velmi příjemný hlas, že se dobře poslouchá. Také děkuju. Ráda by se zeptala na přípravek Kolonix a o parazitech. O parazitech už jsme mluvili a přípravek Kolonix bohužel nemám ani vlastní zkušenosti, ani příklady klientů. Ty máš, Blani, zkušenosti s Kolonixem? Já bohužel teda musím paní zklamat, také ne, takže nebudu tady z patra vymýšlet nějaké informace. Zase je to ten případ, kdy můžu zapátrat i po zkušenostech a po případě paní potom odpovědět offline. Přesně tak. Dotaz určitě zodpovíme potom ze záznamu pod webinářem. Naleznete veškeré otázky, které nebudou potom zodpovězeny teďka, ale budou zodpovězeny offline. Tak, další otázka. Paní Marcela má otázku. V jakém pořadí detoxikovat jednotlivé orgány? Je nějaký předepsaný postup, že třeba například začít od střev, pokračovat játrami a podobně? Co máme zkušenosti z centra, tak předepsaný jakože postup neexistuje, protože každý z vás nebo každý z lidí má jiný zdravotní problém. Někdo se potřebuje zaměřit prvotně na játra, někdo na žaludek, někdo na ledviny, takže předepsaný postup, v kterém by to mělo přesně probíhat, není, ale je dobré začít od těch nejzávažnějších zdravotních problémů a ten okruh zvolit právě podle těch zdravotních problémů, protože když se vašemu tělu uleví už jenom od 2, od 3 problémů, tak vy získáte najednou 2krát více energie a budete ještě více motivováni, než jste byli předtím a tu detoxikaci budete chtít prostě držet dál, abyste se úplně uzdravili. Takže přesný návod na to, jaký přímo postup by měl být, není. Další otázky se podíváme. Paní Renata se ptá, že slyšela o detoxikaci formou pití čerstvých ovocných a zeleninových šťáv po dobu 7 až 10 dnů. V té době nic jiného nekonzumuje. Může být taková detoxikace zdraví prospěšná nebo nebezpečná, se ptá. Já osobně nejsem zastáncem dlouhodobých půstů anebo v podstatě takových detoxikačních kur, kdy se pijí jenom čerstvé ovocné zeleninové šťávy. Já bych to spíš možná volila takovou jinou formou. Ono je důležité tady na ten půst se vždycky připravit a málo kdo to ví, málo kdo to dodržuje a potom i začínat zase pomaličku s jídlem. Já jsem spíš zastáncem toho opravdu upravit jídelníček, tak jak jsme se dneska bavili, zaměřit se na to, co jíme a pijeme, a třeba jednou za čas si udělat jeden den, který je takový lehce půstový právě pitím tady těch ovocných zeleninových šťáv. Já si totiž osobně myslím, že z dlouhodobého hlediska, když se z jídelníčku vynechávají bílkoviny, sacharidy, nemá to příznivý vliv na metabolismus, tělu potom vlastně tady ty látky chybí a může v této době docházet k takové lehké podvýživě. Já osobně toho zastáncem nejsem. Myslím si, vyvážená strava plus občas proložit jedním dnem pití tady těch šťáv je podle mého názoru lepší a méně zatěžující pro organismus. Z dlouhodobého hlediska naprosto souhlasím, z krátkodobého hlediska máme zkušenosti, nebo přímo já mám osobní zkušenost se zápachem celkového těla, kdy to tělo prostě zapáchá a neví se jak. Zkoušeli jsme s jednou klientkou řešit úplně všechny detoxikační postupy, všechny okruhy játra, ledviny, slezinu, prostě naprosto všechno, nic nezabíralo. Jediné, co pomohlo, co byl takový stěžejní kámen, byl právě půst, který měla klientka 3 dny a který zabral. Takže na klasické zdravotní problémy jako vysoký krevní tlak, alergie, ekzémy a tak dále,
Není to úplně nejvhodnější cesta, ale jestli někdo trpí opravdu silným zápachem z těla a nemůže se ho zbavit, tak máme vyzkoušeno, že ten půst opravdu zabírá. Mhm. Tak, další otázka od Věrky. Co soudíte o detoxikačních náplastech, které se přilepují na noc, na obě chodidla a údajně jsou ráno úplně zahnědlá? No, já jsem k tomu trošku skeptický. Nevím, jak ty. Já skeptická, no, těžko říct, jestli z mého pohledu je to správné slovo. Myslím si, ano, přes plosky nohou se nám opravdu uvolňuje velké množství toxických látek, ale v podstatě to, co je v takové jakoby pod tou kůží, které se nám tam dostane krví, lymfou, ale neuděláte pomocí detoxikačních náplastí celkovou vnitřní očistu, to v žádném případě. Ale pravda je, že ty reakce opravdu jsou takové po těch náplastech, že ráno můžete vidět tmavě hnědé až skoro černé ložiska. To ano. Ale pro celkovou očistu těla určitě si myslím, že je to nedostačující. Jo, přesně tak. Já si myslím, že když tělo zanesete stravou, měli byste ho i stravou vyčistit, že neexistuje lehké řešení, i když je to líbivé řešení, že nalepím si na chodidlo nějakou náplast a v podstatě ono mě to detoxikuje, je to pohodlné, ale opravdu ta kvalitní detoxikace stravou, která je přesně poskládaná, tak si myslím, že vždy vítězí. Určitě. Tak, máme 3/4, bohužel nám vypršel čas, který jsme měli vyměřený pro webinář, takže otázek máme ještě spoustu, bohužel už se k nim nemůžeme dostat, ale vůbec nic se nebojte, jestli ještě budete chtít zasílat další otázky, zasílejte, my je potom zodpovíme offline, jako vždycky je potom naleznete v záznamu pod webinářem. Takže já bych moc chtěl poděkovat Blance, byl to úžasný webinář ohledně detoxikace organismu a těším se na vás znovu za týden ve středu ve 20 hodin. Já se také za sebe loučím. Moc vám děkuji za pozornost, za příznivé ohlasy i za vaše podnětné otázky, dotazy. Zodpovíme vám na ty, které jsme nestihli, tak zodpovíme co nejdříve. Přeju všem krásný, příjemný večer a budu se těšit zase příště. Nashledanou. Já taky. Nashledanou. Pěkný večer.